5 letech jsem změnila život. Na tady tu změnu po těch 25 letech jsem se připravovala 10 let. 10 let jsem přemýšlela každý den, co můžu udělat pro to, aby můj život byl lepší, abych byla šťastná. A já jsem šťastná nebyla. Potom jsem se jednou ráno probudila, pamatuju si, že byla neděle. A řekla jsem si, co ty v životě doopravdy chceš. Ty nejsi vůbec šťastná. A v ten den jsem se ráno úplně z ničeho nic prostě rozhodla, že z domu, ve kterém žiju a bydlím 25 let, ve kterém se narodili všechny moje děti, že ho opustím. A odpoledne jsem měla 25 minut na to, abych ten dům v 25 letech opustila. A já jsem spokojená hlavně z toho důvodu, že jsem v sobě našla ten potenciál, že úplně z obyčejné ženy jsem prostě udělala neobyčejnou ženu. A proč neobyčejnou? Protože dneska to učím spoustu dalších žen. A když je naproti mě žena, která nemá vůbec žádné sebevědomí a úplně tak se třepe a klepe a má slzy v očích a neví, jak to má udělat, tak já přesně vidím sebe před několika lety a dokážu se vžít do její situace. Není nic, co beru automaticky. Pracuji na tom, jaké jsou moje zásady. Každý den jsem vděčná za všechno. Vděčnost, pokora, komunikace a laskavost. Moje babička vždycky říkala, vždycky buď laskavá. A vím, že dneska se ta laskavost odrazila i v tom světě těch úspěšných. To nejdůležitější, co můžete udělat pro sebe, je neporovnávat se. To je takový úplně základ úspěchu, protože my se kolikrát díváme na to, jak ta nebo ona, jak ta či ona je úspěšná, je krásnější, je milejší, je hodnější a vy nikdy nevíte, co zatím je schované. Mám jedno krásné motto a to říká, lidé zapomenou, co jste říkali, lidé zapomenou, co jste udělali, ale lidé nikdy nezapomenou, jak se díky vám cítili. A tímhletím se řídím. A víte, jak pracuji? Pracuji 8 hodin denně, 8 hodin spím a 8 hodin se věnuji svému manželovi, svým dětem a sama sobě. A tohle to dodržuju každý den, proto jsem úspěšná. Nedílnou součástí úspěchu je také i závist. A závist si musíme zasloužit. A já jsem pyšná na to, že jsem si zasloužila. Takže nemyslete si, že v mém okolí to mám i já někdy jednoduché. Někomu dokonce i vadí, že se moc usmívám. Já mám ale jednu výhodu, protože ti negativní lidé se mnou fakt dlouho nevydrží. To, co mi pomohlo k tomu, že jsem se zbavila těch strachů a těch obav, bylo to, že jsem si jednou přečetla v chytré knížce, že 98% strachu jsou věci, které se nikdy nestanou. Na konci života bude úplně každému jedno, v jakém domě jste bydleli. I vám to bude jedno, jestli jste bydleli v krásném domě, jestli jste jezdili v nádherném autě, ale to, co bude důležité, jak jste žili a jestli jste byli šťastní. A to můžete ovlivnit právě teď. Můžete si udělat plán, můžete se podívat, kde jsem teď, kde jsem byla před rokem, kde můžu být za rok. Udělat si plán na rok, rozkouskovat ho potom na měsíc, na týden a na každý den. Možná i rozmyslet si, jestli půjdu na kávičku s kamarádkami, anebo jestli něco udělám pro to, abych se měla v životě líp. Pojďte si se mnou plnit vaše sny. Já vám můžu jenom slíbit, že vám pomůžu. A udělám to moc ráda. Ale to ostatní záleží jenom na vás.